G.M. Gilbert, Norimberský deník. Část sedmá. 4. ledna. Dopolední jednání. Byla přečtena obžaloba proti generálnímu štábu a OKV. OKV znamená vrchní velitelství brané moci. V přestávce jsem slyšel, jak Jodl poprvé rudý zlostí říkal svému obhájci. Pak by si tito generálové, kteří nás jako světkové pomlouvají, jen aby si zachránili své mizerné hlavy, měli uvědomit, že jsou zločinci stejně jako my a že musí vyset také. Ať si nemyslí, že se vykoupí, když svědčí proti nám a tvrdí, že oni byli jen malými pomocníky. Polední přestávka. Gering z ničeho nic během nenuceného rozhovoru zhostně uhodil do, stru, do stolu. Hrome, kašlu na to, co s námi udělá nepřítel, ale zvedá se mi žaludek, když vidím, jak se navzájem zrazují Němci. Širach vstal a kývil hlavou, jako kdyby chtěl předat Göringův pokyn. Jděte a promluvte si s tím bláznem, řekl Göring. Hale, jsem pak viděl Širacha, jak se prochází se špérem a jak spolu debatují. Zaslechl jsem pouze, když přecházeli kolem mne, jak Šper říká. Byl tehdy příliš zbabělý. Večer ve věznici. <tuh> Šperovacela. Šper mi vypravoval o své debatě se Širachem. Snažil se mi namluvit, že jsem zostudil sebe i své dobré jméno v Německu a že Gering měl zužit tehdy, když Hitler hnal celý národ přímo do záhuby. Jako druhý muž v říši byl povinen něco proti tomu dělat, ale on byl příliš zbabělý. Místo toho propadl morfiu a kradl umělecké památky po celé Evropě. Řekl jsem, co si myslím, a nedával jsem si servítek přetůsta. Věřím, že všichni zuří, protože jsem dokázal, že nemuseli ke všemu mlčet a se vším souhlasit. Víte, Gering si pořád myslí, že je velikán a že musí i jako válečný zločinec být hlavní osobou na jevišti. Včera mi dokonce řekl, jak to, že jste mi neřekl, co chcete udělat? Co k tomu říkáte? Krátce, ale trochu nervózně se zasmál. Pátého, a 6. ledna víkend ve věznici. Šachtova Šacht seděl u stolu v kožichu, protože v celé bylo dost chladno a vykládal si pasiánc. Zeptal jsem se ho, co si myslí o posledních událostech. No, usmál se. Myslím si, že Kalten Brunerová husa je už pečená. Víte, nikdy bych nebyl věřil, že je schopen takových věcí stejně jako Ohlendorf. Viděl jste už slušněji vypadajícího člověka s přímnějším a čestnějším chováním? Byl to v podstatě obchodník a najednou je v čele jednotky, která má povraždit 90 tisíc lidí. Ale jak může slušný člověk něco takového udělat? Často jsem si kladl otázku, co bych učinil já být v takové situaci. Předpokládejme, že by přišli za mnou s podobným rozkazem. Řekl bych jim. Opravdu. Šacht polkne a koktá při předvánění této scény. Jsem plně otřesen. Já, já, já jsem nečekal, že budu muset dělat takové věci. Pak bych si to za několik hodin rozmyslel a řekl bych jim, že něco takového prostě dělat nemohu. A mohli by mě zastřelit, zavřít nebo poslat na frontu, zkrátka cokoliv. Ale toto bych neudělal. Vždyť i Šper nakonec odmítl s Hitlerem spolupracovat a pokoušel se ho zavraždit, jak včera veřejně prohlásil. To dokazuje, že nebylo třeba ve vším souhlasit. Co si o tom myslíte? Ano, Šper to udělal, protože Hitler zbytečně pokračoval ve válce ale já jsem byl první, kdo ho prohlédl jako zločince. První pokus odstranit ho jsem učinil už v roku 1938. Šacht zřejmě nechtěl přenechat Špérovi příliš mnoho uznání za to, že chystal atentát na Hitlera. Poznal jsem, že je naprosto bezcharakterní a že se rozhodl pro politiku, která musí skončit katastrofou. Právě jsem to dnes ráno vyprávěl Hesovi na procházce. Mimochodem, Hes se zase zbláznil. O celé věci si vytvořil jakési mystické představy. Zmínil jsem se, že bych za určitých okolností dovedl pochopit i zabíjení. Ale krádež a korupce jsou dílem zásadně zkažených charakterů. Víte, co jsem vám říkal o Geringovi? A také jsem mu řekl, že jsem podporoval Hitlera jen do roku 1938. Ale pak, že jsem si uvědomil, že je to zločinec a že jsem se dokonce pokusil odstranit ho po aféře s Fričem. Tak jsme se vůbec začali o celé věci mluvit. bavit. A najednou mi Hes tajemně říká, ano, ano, to všechno mohu vysvětlit. Upozorňuji, že o těchto věcech nikdy nic nevěděl a najednou řekne, ano, to všechno mohu vysvětlit. Geringovo obohacování, Weisslebnou aféru, všechno. Jen počkejte, uvidíte. Dovedete si představit, jaké to bude divadlo, až dostanu poslední slovo? Geringova celá. Gering stále vědomně ignoruje důkazy o masových vraždách a agresivní válce a obírá se právními aspekty procesu. Obžaloba proti generálnímu štábu je strašně slabá, řekl. Rád bych věděl, co o tom píše váš Army and Navy žurnál. Celá myšlenka o spiknutí je vůbec pochybená. Měli jsme štát. Konec konců my jsme dostávali rozkazy od hlavy státu a museli jsme je plnit. Nebyli jsme přece bandou zločinců, kteří se scházejí v lesích za temných nocí, aby plánovali masové vraždy jako postavy z krváků. Konečně čtyři hlavní spiklenci chybějí. Samotný vůdce, Himmler, Bormann a Goebbels, no a Heydrich. Takže jich je vlastně pět. Ten vyslicený, to je jen malá svině, která vypadá jako velká, protože Eichmann zmizel. Chvíli přemýšlel a pak pokračoval ten Himmler. Přál bych si, abych ho tu hodinku měl. Zeptal bych se ho na několik věcí. A toto říkám jen svým nejbližším důvěrníkům. Kdybych se já byl dostal k moci, odstanil bych Bormana a Himmlera. Bormana za pět minut. Ale s Himmlerem by to trvalo déle, možná několik týdnů. Vymyslel jsem dva plány. Buď ho pozvat s celou jeho bandou na oběd, kde by byli pobytí mými lidmi, a nebo ho zbavit moci tím, že bych mu rozbil jeho celou organizaci a jeho odsunul na nižší funkce s mnoha tituly a stále menší mocí. Prvním mým krokem by bylo provést odluku policie od SS. Víte, Bormann byl Niemand, jehož podporoval jen Hitler a nikdo jiný. Ale Himmler byl příliš mocný, aby se ho bylo možno zbavit najednou. Znovu jsem se ho zeptal, co soudí o výpovědi, jež usvědčila Hitlera, že rozkazy k masovým vraždám dával sám. Jeho odpověď zajímavě charakterizuje jeho stanovisko k celému procesu. Ano, ti masový vrazy, to je hrozná hamba. Raději o tom ani nemluvím, ba o tom ani nechci přemýšlet, ale to obvinění ze vzpiknutí, jen počkejte, až začnu já. Potom uvidíte ohňostroj. Rýben tropovacera. Když jsem vstoupil, odložil stranou hromadu papíru a řekl, že stejně s tím nebude nikdy hotov a že ho tedy svou návštěvou nevyrušu. K posledním uvedeným důkazům řekl, pokud jde o zločiny a prezekuci židů, je naše vina jako Němců tak strašná, že nenacházím slov. To se nedá obhájit ani vysvětlit. Ale když tuto záležitost pomineme, mají skutečně také ostatní země stejnou vinu na tom, že došlo k této válce. Stále jsem říkal svým anglickým a francouzským přátelům: Dejte Německu příležitost a nebudete mít Hitlera. To bylo ovšem předtím, než se Hitler dostal k moci. Kdo byli ti vaši angličtí a francouzští přátelé? Cornwall Evans, Daladier, Baldwin, Lord Rattermeer. Před Hitlerovým nástupem k moci? Nikoli. Myslím, že to bylo později. Počkejte, byl to Sir Alexander Walker, Mr. Ernest Tennant, Lord Lothian, Lady Askitová dále Marquis de Polignac, Hrabě de Castiglione de Brion. Bylo to při mých obchodních cestách v Anglii a Francii. Ale Versajská smlouva byla stále nesnesitelnější. Národ se semkl kolem silného vůdce jako ovce zaboušky. Jako odborník pro dovoz a vývoz alkoholických nápojů jsem si při uzavírání obchodních smluv všímal pozorně hospodářských problémů. A vím, jak Versajská smlouva Německo rodousila. Jak mohl později Hitler, Hitler dělat ony věci, to nevím. To skutečně nevím. Víte, někteří s jistotou tvrdí, že prý v posledních letech byl šílený. Myslím, že není pochyb o tom, že byl po celý život těžkým neuretikem. Ale ne, to nemůžete říkat. Já si myslím, že je to skoro jisté. Pro neurotika není obtížné chovat se normálně, pokud se všechno děje podle jeho vůle a když může přesvědčit ostatní o svých posedlosti vznikajících názorech. Ale nesnesl odpor. Pak vybuchl jako pravý neurotik a ukázal se jako hrozný démon. Byl jsem zvědav, jaký ohlas bude mít můj výklad u nejoddanějšího Hitlerova stoupence. Ach ano, nesnášel odpor, řekl Ribbentrop. Víte, že od té doby, což jsem mu roku, 1940 odporoval, že už jsem s ním nemohl klidně mluvit. Myslím, že nikdy s ním nikdo nemluvil otevřeně, jako muž s mužem. Ani jeden. Ptal jsem se na to mnoha lidí. Myslím, že se nikdy nikomu ze srdce nesvěřil. Nevím, o tom se těžko mluví. A ve své závěti jmenoval ministrem zahraničí někoho jiného. To nemohu pochopit. Je to nepochopitelný jev celá ta věc. Kajtlova celá. Kajtl začal zase s tím argumentem, že rozkaz je rozkaz. Ale pochopte, když Hitler něco rozkázal, tak mi to stačilo. Já jsem konec konců byl jen šéf jeho úřadu. To je svinské na celé věci. Byl nyní značně rozčílen. Absolutně jsem neměl žádnou velitelskou pravomoc. Dokonce Gering mi řekl, že každý cár papíru, který jsem mu poslal, použil mezi námi, no víte, jen k jistému účelu. Já jsem mohl jen tlumočit vůdcovi rozkazy. Pohnat k zodpovědnosti člověka, který neměl velitelskou pravomoc, to je ta nejhroznější nespravedlnost na světě. Ta tabulka, kterou předložili soudní síni, nedává věrný obraz. Já jsem přece nebyl zástupcem vrchního velitele. Zde jsem pro vás připravil seznam funkcí, který vám poskytne věrnější informaci. Ukázal mi tuškou kresenou tabulku, kde byl Hitler označen jako vrchní velitel s jeho podřízenými hlavními velitelstvími. SEBE pak zařadil na druhou stranu v rovině s náčelníkem štábu, avšak bez podřízených velitelství. Řekl jsem, že bylo osudným omylem věřit Hitlerovi. Souhlasil. Pak jsem se ho zeptal, co si myslí o Špérově záměru spáchat na vůdce atentát. Odpověděl ostře. Ne, tak se to nedá dělat. To není ten správný způsob, přinejmějším můj způsob. Jsou určité věci, které důstojník nemůže udělat. Chvíli mlčel a přemýšlel. Mohu jen říci, že jsem byl vychován v pruské důstojnické tradici, podle níž se rozkazy plnili čestně a loajálně. Bůh sám ví, že pruský důstojnický zbor byl čestný, bezúhonný a neúplatný. Kodek cti byl od mist Bismarkových dob píchou národa a vycházel už z tradic z dob Friedricha Velikého. Vždyť když důstojník nezaplatil luh 25 marek, byl uvězněn a ztratil čest, nikdy mě ani ve snu nenapadlo, že by pro Hitlera platil jiný kodex. Vždyť první věc, kterou se spatřili v jeho kanceláři, byla mramorová soška Friedricha Velikého a obrazy Bismarcka a Hindenburga. Tak to on vás určitě podvedl, řekl jsem. Mám informace ze spolehlivého pramene, že chtěl odstranit staré generály z doby ledové, kteří jen mluví o důstojnické cti a stále nechápou moji koncepci revolučních zásad, jak to Hitler říkával. Po vítězstvích se jich chtěl zbavit a nahradit je bandou ze svých hrdlořezů z SS. Neřekl jsem mu, že mým autentickým pramenem byl generál Lahausen, náčelník Abwehru jenž mi to přesně tak řekl před několika týdny. Skutečně? Nic o tom neví? Opravdu? Někdy bych tomu nevěřil, ale po tom všem, co jsem v poslední době slyšel a uvědomil si, věřím všem. Mohu jen říci, že jsem mu důvěřoval bez pochyb a dnes vidím, kam to vedlo. Zradil mou věrnost a víru. Uhodil pěstí do kolena a s nenávistí opakoval poslední slova. Byl jsem zrazen, to je vše, co mohu říci. A pak sám pro sebe řekl, neříkejte to ostatním, ale musel jsem to říci, abych se toho zbavil. Protože stojíme společně před cizím soudem. Jsou určité věci, o nichž nemohu mluvit. Věci, které nemohu nikomu říci. Skoro nemluvím s ostatními. Ještě mi, ta poslední léta byla pro mne peklem na zemi. A nyní, nyní je to ještě horší, když sám v této celé zápasím se svým zoufalstvím. Garing mi řekl, že ví, jak těžké války, časy jsem prožíval za války. A já jsem mu odvětil, že on mi je vůbec neulehčil. Odpověděl mi, nebojte se, nyní budu stát při vás. Jediný, kdo mi rozumí, je Jordl. Ale vy jste přece jen jediný, jemuž se mohu svěřit ze srdce, protože vy jste nad tím vším a nejste do toho všeho zapleten. A mohu vám říci, že v této celé prožívám větší muka a trpíme většími výčitkami svědomí, než si kdokoliv dovede představit. Tak slepě jsem mu věřil. Kdyby se tehdy někdo byl odvážil říci mi jen některé ze skutečností, které jsem nyní zjistil, byl bych mu řekl, jste šílenec a zráce, dá zastřelit. A takhle zneužíval odnosti generálního štábu. Rémovi bandity nemohl potřebovat. Ti by ho byli sami zradili. Tak použil nás. A my tu nyní sedíme jako zločinci. Když jsem odcházel, postavil se do pozoru a uklonil se až po pás. Hesovace. Když jsme skončili opakování testu, bavili jsme se nenuceně o jeho koncentraci, pod čímž jsme si oba představovali to též, tedy jeho duševní stav a paměť. Vzpomínal, že se mu někdy zdá o jeho mládí v Egyptě. Nedovedl však uvést podrobnost. Užitě se mu zdálo o rodičích, ale myslím, že už to souvisí s věkem, poznamenal. Zacházejí zde s vámi dobře? Zeptal jsem se ho. Ach, někdy mě to rozčilovalo, ale už si zvykám. Byl poměrně zdílný a tak jsme hovořili o jeho letu do Anglie. Popřel, že tam letěl, aby navštívil krále nebo aby ho pohnul cestě do Německa. Chtěl prý jen vidět vévoru z Hamiltonu, o něm se domníval, že by přednesl jeho návrhy králi. Přiznal, že se pokusil o sebevraždu a že měl podezření, že ho chtějí otrávit. Byla to určitě fixní idea, ale je zajímavé, jak se dá něco tak sugerovat, že ještě dnes se mi někdy zdá, že to bylo třeba i pravda. Rozum mi samozřejmě říká, že si to nesmysl. Ptal jsem se ho, jak to bylo s jeho koncentrací během jeho zajetí v Anglii a jak reagoval na průběh války. Potom mluvil na otevřeně o tom, jak ztratil paměť. První období ztráty paměti bylo skutečně opravdové. Myslím si, že to bylo následkem absolutní izolace a určitou roli sehrála i deziluze. V druhém období jsem ovšem trochu přeháněl. Nebyla to jen ztráta paměti, neřekl, jak se tato období schodovala s klinickými nálezy. Abych s ním však udržel dobrý kontakt, musel jsem se vyhnout všemu, co by ho vedlo k podezření, že ho vlastně vyšetřují. A váš stav trval, když vás převezli sem? Zeptal jsem se ho. Ano. Pamatujete se na lékaře, kteří vás tu vyšetřovali? Příliš dobře. Ne, ne. Seděli jsme tu na lůžku, pamatujete se? Tlumočil jsem třem anglickým lékařům, kteří stáli tam, jeden plukovník a dva civilní lékaři. Ano, vzpomínám si na to jen velice matně. Všichni byli velice překvapeni, když se vám vrátila paměť. Hez vzhlédl a řekl, skutečně? A mluvili pak o tom? No samozřejmě, všichni jsme byli velmi překvapeni. Kdybych byl předtím neměl skutečné období ztráty své paměti, Nebyl bych to pak mohl tak dobře přehánět. Nebyl bych věděl, jak to mám předstírat. Neby, neměl bych se třeba držet. Apu, Lze si to do jisté míry sugerovat, až nastane skutečná ztráta paměti. Nevyžaduje to prakticky žádné velké úsilí. Ano, ano, tak je to, řekl Hes. A přesvědčivý důraz jeho hlase dokazoval hluboké poznání na rozdíl od reakce na sugesci. Nikdy člověk neví, zda je to přehnané nebo ne. Prostě se už nepamatuje a to je všechno. A potom, řekl jsem, samovazba sotva přispívá k duševní spruze. I to je správné. Věřím, že z těch s ostatními soudní síni a na našich procházkách po zahájení procesu mi dal mnoho podnětů. Začal jste poznávat Geringa a ostatní ještě před oním mimořádným zasedáním? Ano, tak, tak, tak trochu. Ale všechno se mi ujasnilo teprve až toho odpoledne, co jste se mnou mluvil. Ale ještě se vždycky unavím, když hodně přemýšlím. I nyní například. Test i rozhovor mě pozvolna vyčerpávají. Takže si musím jít lénout. Řekl jsem mu, aby si vždy tedy lehl. A ukončil jsem rozhovor ujištěním, že se může na mne obrátit, kdyby potřeboval jakoukoliv pomoc. 7. ledna. Partizánská válka. Dopolední jednání. Plukovník Taylor líčil, jak se provádělo vraždění všech zajatých příslušníků komandos a partizánů na obsazených územích popisoval, jak se nasazení německé brané moci proti partizánům a proti jiným částem obyvatelstva stalo prostředkem realizace nacistické rasové politiky a pláštíkem k masovému vraždění židů a velmi početných skupin slovanského obyvatelstva, jež nacisté pokládali za nežádoucí. Hitlerovi rozkazu parafovaném Kajtlem 16. října 1941 se říká Je nutno si uvědomit, že lidský život v těchto zemích nemá často žádnou cenu a zastrašovací účinek může být dosažen jen neobyčejnou přísností. Trest smrti pro 50 až 100 komunistů je třeba považovat v těchto případech za patřičnou odvetu za život jediného německého vojáka. V nedávném místopřísežném prohlášení nacistického generála Hoisingera se říká Osobně jsem si vždy myslel, že jednání s civilním obyvatelstvem a metody partizánské války v operačních oblastech dávaly nejvyšším politickým a vojenským místům vítanou příležitost, jak uskutečnit v jejich cíle, především systematické likvidování slovanstva a židovstva. Nehledě na to, považoval jsem vždycky tyto kruté metody z vojenského hlediska za šílenství, protože jen zbytečně stěžovali boj proti nepříteli. Polední přestávka. Göring stále více zuřil nad svědeckými výpověďmi a místo přísežnými prohlášeními bývalých nacistů, jež postupně utahují smyčku kolem krku obžalovaných. Je mi z toho špatně když vidím, jak Němci prodávají své duše nepříteli, zdořil při obědě. Uvažoval, jak zdiskreditovat zřejmě spolehlivá svědectví a spupně protestoval. Nenávidím prostě všechno nedůstojné. Při vyšetřování jsem neučinil ani jedno místo přísežné prohlášení a proto nemohou ani jednu moji výpověď použít v důkazovém řízení. Usmíval se, jak je mazaný. Ani jedno, haha. <tějí význam> Nemusíte přisát na nic, pokud nesvědčíte tou soudu pod přísahou. Hes, ten to udělal dokonce ještě lépe. Nemohl si prostě na nic vzpomenout. Ha, <tějí význam> To je úžasné. A vzpomněl si zase na všechno, až když byl pořádně připraven. Ti, kdo seděli u jeho stolu, se začali smát. Ne, že by to bylo směšné, ale protože věděli, jak každý pochybuje o Hesově normálnosti. Většina z nich se se mnou o tom e, a v tomto smyslu bavila. Tak dnes odpoledne přivedou Bacha Zalevského, poznamenal sarkasticky po chvíli. Gering, Funk utrousil poznámku, že ten Bach je svině. Konečný křížový výslech může být zajímavý, řekl jsem. Nedočkáte se, abych takové svíní položil nějaké otázky, odpověděl Gering. Potom se obrátil k ostatním a hodně nahlas říkal, boucha je pěstí do stolu. Hrome, hrome, přál bych si, abychom všichni měli odvahu omezit svou obhajovu na tři slova. Vylište mi prdel! Tak jak to řekl Gets, a ten to řekl jako první, a já to řeknu jako poslední. Uh, Gets von Birlingen, vojevuce ze 16. století, byl hrdina Getovi z hry a řekl to u soudu, po němž jeho popravili. Znovu opakoval tento způsob obhajovy s velkým požitkem a vyprávěl, jak to řekl Gets, jak to řekl nějaký jiný generál a jak by to řekl on sám. Rosenberg a někteří další se začali bavit. Dokonce i němečtí váleční zajatci, kteří pracovali v se smáli. Tu jsem řekl, ach ano, válka by byla veliká legrace, jen kdyby v ní neumíralo tolik lidí, že? To je mi fok, odbil Gering mou poznámku a smál se dál. Němečtí vojáci se ale náhle přestali smát. Odpolední jednání. Plukovník Taylor zahájil přímý výslech generála SS Bacha Zalevského, velitele protipartizánských jednotek na východě. Bach Zelevský podrobně popisoval, jak Himmlerovi SSácké bandy potlačovali odpor partizánů masovými popravami a jinými teroristickými metodami. Hitler prohlásil, že cílem ruského tažení je snížit počet, počet slovanského obyvatelstva o více než 30 milionů. A k uskutečnění tohoto cíle se měla vytvořit jednotka z lidí špatných charakterů. Také v křížovém výslechu Bach zelevsky přiznal, že toto masové vraždění bylo přímým následkem nacistické ideologie. Jsem toho názoru, že když se celá léta hlásá, že slovanská rasa je méně cená a že židé ani nejsou lidé, je pak taková exploze násilí nevyhnutelná. Za přestávky Göring tak zuřil a soptil, že ho sotva udrželi na jeho místě v lavici obžalovaných. Ta hnusná, krvavá, zrácovská svině, ten smradlavý skunk, hergot donavrtr, ten špinavý skurvisin. To byl ten nejkrvavější vrah v celé té proklati bandě. Hnusný smradlavý svinák! prodal svou duši, aby si zachránil svůj pitomý špinavý krk. Mnozí z žádali své advokáty, aby ho vzali do křížového výslechu a dokázali tak, jaká to byla krvelačná svině. Jodl byl také rudý stekem. Zeptejte se ho, zda si pamatuje, jak nám ho Hitler ukazoval jako vzor bojovníka proti partizánům. Křičel na svého obhájce. Jen se ho zeptejte, té špinavé svině. Ribbentrop seděl celý ustaraný, pak zlédl a řekl mi unaveně: Víte, co já si myslím? Rukama naznačil strážku dvou sil. Smutný obraz dramatu, kde Němci udávají Němce. 8. ledna. Od Main Kampfu k Osvětím. Dopolední jednání. Plukovník Vila uvedl některé podrobnosti o pronásledování křesťanství a jiných vyznání, zatýkání a vraždění kněží a duchovních, potlačování církevních organizací, škol a publikací. Vylíčil také, jakým veleknězem pohanství byl Rosenberg. Mr. Erwin Jones pak shrnul jednotlivé body obžaloby do, docel, celku pomocí citátů z Hitlerovy knihy Mein Kampf. Od této knihy vede přímá cesta k pecím osvětimi a k plynovým komorám Majdanku. Hitler napsal, buď bude Německo světovou velmocí, nebo přestane vůbec existovat. Ale aby se touto mocností stalo, potřebuje prostor, který by mu dodal v dnešní době ten pravý význam a zajistil existenci jeho občanům. Aby toho dosáhl, hlásal zotročení jiných méněcených ras, aby nastolil vládu árijců a vysmál se mávání palmovou ratolestí a bědování pacifických bab. Na závěr pak Mr. John řekl, Fakta svědčí krví a utrpením milionů mužů, žen a dětí, že Mein Kampf nebyl jen literárním cvičením, na které se mělo pohlížet s lehkomyslností a lhostejností, jako před válkou, bohužel na ně pohlíželi ohrožení, ale výrazem fanatické víry v násilí a lest, jež měli vést k nacistickému ovládnutí Evropy, neli celého světa. Polední přestávka Před zahájením odpoledního zasedání se Rosenberg zase pustil do Rusů a církve. Jakou mají ti rusové drzost, že nás soudí? Vždyť mají na svědomí 30 milionů životů. Mluvíte o pronásledování církve. Vždyť v tom jsou oni nejlepší odborníci na světě. Za své revoluce vraždili kněze po tisících. Polevali je studenou vodou a nechali je zmrznout. A Bůh ví, co ještě. Stahovali carským generálům kůži na stehnech v celých pruzích, aby tak napodobili jejich rude lampasy. Pro následování církví je velký problém. Starý staletí, jenž má několik stránek. Sám Bůh ví, kolik krve prolila církev a kolik jí bylo prolito kvůli církvi. Proč se tak rozčilují nad několika malými dopisy, které poslali nějaké staré ženy a vedou je jako svědecký materiál? Jen proto, že byl zastaven nějaký církevní list nebo zničen někde církevní majetek? Stovky časopisů a vydavatelství byly vybombardovány a zničeni. Rezervy poloviny Evropy mohly být zničeny. Miliony lidí mohly zemřít. Ale drahá stará církev, ach nebe chráň, ta je svatá. A tak tomu bylo po celých tisíc let. Jaké intrigy spřádala katolická církev s králi, kardinály, papeži a válkami? Miliony lidí byly pobyty. Ale církev musí zůstat svatá a mocná a nemusí nic splácet. Tak si udržuje svou moc. Protože neplatí daně, může prodávat své výrobky pod cenou, a pomocí svých zisků zase může dávat výhodnější nabídky a tím schromáždit ještě větší majetek. Daně přece neplatí. A tak získává stále větší a větší bohatství a tím i stále větší moc. Pak pokračovalo. Vůbec nemám Rusů za zlé, že se chtěli zbavit této rdousící klerikální obludy. Vždycky jsem byl proti katolicismu. Ale... Kde berou tu drzost? Že nás soudí jako zástupci obžaloby? To je všechno, co jsem chtěl říct. Proč tolik povyku kolem něčeho, co se už celá staletí děje v celé Evropě? Jestliže to nacistická stana přehnala, tak dobře. Je vyřízená, zničte ji. Ale proč nás žalujete jako zločince? A proti tomu protestuji. 10. ledna. Frank a Streicher. Bylo překvapením pro všechny, kteří Franka znali, když jeho obhájce položil otázku, zda Vatikán podporuje obžalou. Kdyby tomu tak bylo, řekl, musel by jeho klient vystoupit z církve. Ráno před zasedáním jsem se zeptal Franka, co tím chtěl dosáhnout. Řekl, že jeho advokát ho špatně pochopil. Chtěl pouze vědět, zda katolická církev, která by měla být povznesena na světské záležitost, záležitosti, podporuje obžalobu, ale neříkal, že by vystoupil z církve. Řekl jenom, že by se tím všichni němečtí katolíci dostali do těžké situace. Stalo se mi to už po druhé, na pravdech, že mě najednou něco ohromí a já skočím prostě do toho. Je zajímavé pozorovat své vlastní reakce jako kdyby ve mně byly dvě osoby. Já, Frank, sedící zde, a druhý Frank, nacistický úce. A někdy se ptám, jak ten člověk Frank mohl dělat takové věci. Tento Frank se dívá na druhého Franka a říká, hmm, jsi ty ale pěkný všivák, Franku. Jak jsi mohl dělat takové věci? Určitě si se nechal unášet svými city. Není to zajímavé? Jsem přesvědčen, že vás, jako psychologa, to musí velice zajímat. Přesně tak, jako kdyby byli dva různí lidé ve mně. Já zde a ten druhý Frank s těmi velikářskými nacistickými projevy tam u soudu. Velmi fascinující, schizojinní způsob. Dopolední jednání. Plukovník Boldven shrnul důkazy jednotlivých bodů obžaloby proti Frankovi jako generálnímu guvernéru Polska čtením úryvku z jeho deníku. Citace. Dříve než by německý národ postihla katastrofa hladu, bude vyhladověno obyvatelstvo na obsazených území. Tato území jsou jako celek kořistí německé říše. Neváhal jsem vyhlásit, že za jednoho zastřeleného Němce bude zastřeleno sto Poláků. A další. Oznamuji vám, partajgeno se saukle, že jsme k dnešku dodali do říše 800 tisíc pracovních sel. Mr. Griffith Jones pak citoval z a článků Julia Streichera na důkaz jeho morální viny za štvaní a podněcování k masovým vraždám. Vybral z projevu roku 1926. Už letí ničí židé národy. Začněme dnes tak, abychom mohli zničit židy. Pornografická pseudověda. Citace. Mužské semeno se přisouloží částečně nebo úplně vstřebá v ženině těle, a dostává se do jejího krevního oběhu. Jedna jediná soulož árijské ženy s židem stačí, aby ji navždy otrávila krev. S cizí bílkovinou střebala i cizí duši. Už nikdy nebude moci porodit čistě árijské děti, i když se provdá za árijce. Nyní víme, proč žid využívá všechno své svůdcovské umění, aby sprznil německá děvčata v co možná nejmladším věku. Proč židovský lékař znásilňuje své pacientky v narkoze, aby německé dívky a německé ženy vstřebali cizí semeno žida? V časopise Stürmer uveřejňoval také fantastické zprávy o rituálních vraždách. Polední přestávka. Frank přijídle zářil. Bylo to prostě úžasné, když soudce upozornil, že jeden citát vytrhli ze souvislosti. Skvělé, tak spravedlivé, tak čestné. Vrací, se mi, vrací mi to důvěru v lidskou povahu. Skutečně mě to oduševňuje. Víte přece, jak náhle u mne vznikají citové inspirace, naznačoval, jak lapá po vzduchu při náhlém překvapení, jak to dělal, když viděl vůdců obraz, nebo když slyšel zmínku o Vatikánu. Vypadalo to jako směs strachu a obdivu, jako výraz lásky i nenávisti k patriarchální autoritě. Stále nedovedu pochopit, jak jsem mohl říkat a dělat takové věci. Asi jsem byl příliš prudký. Což to není divné, jak se příznivě projeví německá mánie dělat si podrobné záznamy o všem možném. Nyní máte hory důkazů pro soudní jednání. Hahaha, ha, ha. litujete, že jste svého deníky nezdal? Zeptal jsem se. No, vůbec ne. Bůh stejně ví, co jsem dělal. Tak ať i lidstvo zví celou pravdu, celou, dobré i špatné. Jak už jsem vám řekl, o svém osudu si nedělám žádných iluzích. Nyní jde už jenom opravdu. pravdu. Potom jsme se rozhovořili o Streicherovi. Jemuž se vyhýbali jako moru, nebo ještě měli v paměti odpornou pornografii a stupiditu jeho výroků. Padlo několik poznámek, že by se nebyl uživil ani jako vydavatel, kdyby ho nebyl Hitler podporoval a dokonce i Rosenberg se mu vysmíval jeho pseudovědeckému antisemitismu. A dole mi Streicher řekl, byl to lékař, který napsal onu studii o pěstování německé rasy, a chovatelé dobytkami potvrdili, že to, to tak je. Nechtěl jsem nikoho urazit. Odpolední jednání. Mr. Griffith Jones uváděl důkazy, že kromě vydávání novin plných pornografie, zpráv o rituálních vraždách, o znásilněných a ostatních špinavých pohnutkách k pronásledování Židů, Streichl poznal, že antisemitismus je i výnosný obchod, když někdo vykonává funkci župního vedoucího ve Francii. Vysoké sumy z vyvlastňování židovského majetku se nikdy nedostaly do státní pokladny. Zdá se, že to byl zřejmě i důvod, proč byl roku 1940 odvolán z tohoto úřadu. Ale jeho časopis Stürmer útočil a sloužil dál svému cíli. Přestá se řekl Geringesovi: Aspoň jednu dobrou věc jsme udělali, že jsme tohle beba vyhodili z úřadu. Hes souhlasil a dodal, že bylo těžké získat da v souhlas. Ale nejobtíž, nejobtížnější bylo získat vůdců souhlas, řekl Gering. A za to můžete děkovat mě. Neřekl ovšem, že skutečným důvodem, proč chtěl vyhodit Streichera, bylo jeho osobní nepřátelství k Streicherovi, protože rozšiřoval pověsti, že Geringovo dítě se narodilo po umělém oplodnění ze škumavky, že by ho Gering sám ani nedovedl splodit. Beno Martén, šef norimerské policie a generál Bordenschatz mi to vyprávěli a šám sám Streicher mi to potvrdil. 12. 13. leden, víkend ve věznici papenova cela. Šihácký bílý kapesník, malé kapsičce na papenově kabátě vždycky vypadá trochu nevhodně, vzhledem ke kaky košilím a kalhotám, které nosí od nech víkend. Ptal se na zasedání OSN, ale musel jsem se přiznat, že o něm vím jen velmi málo. Vrátili jsme se tedy k Hitlerovi. Zpočátku si lidé mohli zachovat svůj vlastní názor, řekl. Právě jsme o tom mluvili se šachtem. Člověk, který neměl dojem, že mluví se sír žílencem. Ovšem, později se s ním už vůbec nedalo diskutovat. Vemte si například naše vystoupení ze společnosti národů. No i rád a já jsme se ho snažili přemluvit, aby to nedělal. Ale nevěřili jsme, že se nám to povedlo ho přesvědčit. Šel jsem proto k němu do Michovského bytu a několik hodin jsem ho přemlouval. Myslel jsem si pak, že jsem ho přesvědčil. Ale druhý den ráno mi řekl, jako kdyby byl osvícen nějakou vizí. Ne, rozmyslel jsem si to v noci a nyní jsem si absolutně jist, že Německo musí jít svou cestou naprosto samo. A prostě se s ním nedalo dál debatovat. Bylo to ovšem stále horší. Přesto se zdálo, že dosáhne mnoho bez prolití kapky krve. Dokonce Churchill napsal roku 1937. Kdybychom nikdy prohráli válku, doufám, že najdeme vůdce, který udělá také tolik pro novou výstavbu naší země. Můžete očekávat méně uznání od Němce, než ho přiznal Hitlerovi sám Churchill, ale což pak jste neznali z Kampfu jeho umysly? Antisemitismus, agrese, zasevání nenávistí, to tam přece všechno bylo. Ach, milý profesore, kdo pak bral Mein Kampf vážně? Co všechno lidé píší z politických důvodů? Docházelo mezi námi k rozporům, ale nikdy jsem si nepomyslel, že chce válku, až když porušil Měchovskou dohodu. Odvolal mě pět týdnů před Anšlusem Rakouska z mého místa v této zemi, protože se rozhodl, že nepůjde cestou mé evoluční politiky ale Rakušané s jeho cestou celkem souhlasili. Proč jste tedy nevodešel z nacistického politického života, když jste poznal, jaké má agresivní plány a když porušil Mnichovskou dohodu? To je zajímavá otázka. Co se mohl dělat? Opustit vlast a žít jako emigrant? To jsem nechtěl. Jít na frontu jako důstojník? Byl jsem už starý a střílení mi tak jako tak vadí. Kritizovat Hitlera? To znamenalo být prostě postaven ke zdě zastřelen. Tím se nezměnilo vůbec nic. Skutečně. Tomu bylo tak. Po Anšlusu Rakouska jsem se rok stranil veřejného života. Potom mi najednou zavolal Ribbentrop a řekl papene, papene, musíte převzít misi v Turecku. Když jsem přijel do Berlína, řekl mi Ribbentrop, že Německu hrozí obklíčení, které pak vyvolá válku nepodařili se udržet Turecko v neutralitě a tak dále a tak dále. Tak jsem si myslel, že bych aspoň v tomto koutě Evropy mohl něco udělat pro zachování míru. A mír v této zemi udržet se mi povedlo. Co jsem měl ale dělat, když jí pukla válka Rosenbergova cela? Řekl jsem mu, že, že jsem ho přišel navštívit, abych viděl, jak se mu vede v den jeho narozenin. V rozhovoru jsme však opět se dostali na jeho filozofii. Národní socialismus nespočíval na rasových předsudcích. Chtěli jsme jen zachovat svou vlastní rasovou a národní jednotu. Neřekl jsem, že Židé jsou méně cení. Ani jsem nikdy netvrdil, že jsou jiná rasa. Poznal jsem jen, že mísení kultur nevedlo k dobrému. Z toho důvodu se rozpadla římská i řecká kultura. Židé si nechtěli udržet jen svou národní svébytnost, ale chtěli i získat více moci. Ale to jsme my chtěli také. Jen se podívejte, jak v minulosti nutili Židy, aby se dali pokřtít. To je rasový předsudek. A ze strany církve neuvěřitelná troufalost. To je totéž jako dnešní církevní misie. Jedna sekta si pošle misionáře do Siamu, třetí do Timbuktu nebo Slazíska. To je právě ta prokletá drzost, která je důkazem naprostého pohodání práva různých skupin udržet si svou kulturu. Co se tedy děje? Úbozí číňané zdvořile naslouchají. Zastačil si ruce do rukávu své polní blůzy a napodobil ukránějícího se čínského kulio. Oni jsou už buddhisty nebo konfuciány, ale myslí si, k čertu, trochu křesťanství přece nemůže škodit. A tak to všechno smíchají, aby bylo ze všeho trochu. A to nazýváte demokracií? A jak to je s otevřenými dveřmi do Číny? Bylo demokratické vnutit válku, aby Anglie mohla zbídačit 30 milionů Číňanů pomocí opia? Viděl jste někdy ty opiové brlohy? Ty jsou horší než koncentrační tábory. Tak se to podařilo duševně zavraždit miliony Číňanů, aby se udrželi otevřené dveře zahraničnímu obchodu a aby různé sekty mohly do této země i nadále vysílat své misionáře. Tomu já říkám mstivé rasové předsudky. Ale jak pak to je s demokratickým principem, podle něhož se lidé mají naučit společně žít v míru, přizpůsobovat se a žít ve vzájemné úctě? Nové kultury se vždycky vyvíjejí s plynutím se starými. A v moderní civilizaci není možno udělat umělou hráz, která by je rozdělovala. Snad se to podaří v Americe, ale já o tom pochybuji. Je totiž úplně přirozené, že členové určité skupiny cítí společné svazky a chrání sebe a svou své bytnost.